zdravím, přátelé. Dneska se spolu podíváme k Úštěku. Tady je takový hrad Helfenburg a je to jedno vlastně z mála míst, kde já jsem paradoxně nebyl. Já mám tady ve okolí, dejme tomu 150 kiláků proježděnýho fakt naprosto všechno, snad nebyl jediný kopec, na který jsem ještě nevylez. A tady to jsem prostě vždycky ignoroval, protože většinou jsem měl nějaký zájmy v Litoměřicích a ve okolí, a nebo pak na druhé straně v těch zahrádkách, nebo v Český Švýcarsko a tak dále, a tak dále. A tady okolo toho jsem vždycky projel, takže já se tady chci podívat, co tady vlastně je. Vím, že tady bude starý hrad a doufal jsem tak nějak, že to tady bude trošku ještě víc jako zapadaný sněhem. No, na jednu stranu je to i dobře, aspoň vím, kam šlapu. A my se teda půjdeme podívat, jestli se tady dá vůbec něco vyfotit. Zastavil u jedné takové věci, a to vidíte ten chaos za mnou. A tady z toho chaosu právě jsem se zkoušel vytáhnout trošku ty barvy, které tam jsou, což je hnědá, zelená a bílá. Já doufám, že se mi v té výsledné fotce podaří dát trošku důraz tomu stromu, který tam je. Možná ho tady na té kameře nevidíte, ale je tam. A možná to vůbec neklapne a bude z toho jenom taková textura. Já si teďka myslím, že to bude dobrá fotka, že to bude ve formátu 16:9 a bude to nejspíš jedna z fotek, který se líbí mně, který se nejspíš nelíbí vám a nejsou tak nějak jako všeobecně dávaný jako dobrý, ale prostě to je taková jedna z těch, co dělám pro sebe. No a také ve finále možná z toho nebude vůbec nic a bude to naprostý chaos a marast a já tady jenom plácám nesmysly. No a přesně jak jsem čekal, tak ta fotka absolutně nevyšla. Není tam v tom vidět nic. Já jsem to svýma očima viděl, ale absolutně se mi z toho v postprocesu nepodařilo vytáhnout. Za mnou bylo to takový táhlý, fakt jako dlouhý a hnusný a rozhodně to neudělalo dobře mým tukovým zásobám. Takže já tady nahoře fotím takovouhle jakoby cestu a podobně, ale to spíš jenom výmluva pro to, abych se tady v klidu odejchal a odpočinul si, trošku nabral dech. No, teďka už budeme u toho Helfenburgu, ještě mě čeká takový jedno esíčko, dojdeme k tomu hradu, uvidíme, co tam uvidíme, možná bude totiž úplně zavřený. Vím, že tam je nějaká věž, která bývá otevřená, jenom když nějak turistická sezóna, tam se určitě nedostaneme, ale já doufám, že se aspoň nějak vlezem na toho nádvoří, abych vám ukázal, jak to tam vypadá a sám to teda vlastně viděl. Pár metrů dál fotím zase tady další cestu za další zatáčkou, kde je to takhle krásně zelený. A ještě jsem pak zase fotil takovou texturu těch stromů, co mám pozadí. Ale tady bych měl jednu takovou radu pro začínající fujisty, protože ostřílení už to znají. Na ten sníh vám nejlíp bude fungovat a takový ty kontrasty vytáhne, když budete používat simulaci Classic Chrome. Je to vlastně ve všech hodinách, i v těch nejstarších a prostě tady na to se hodí úplně špičkově a super. No a pak bych taky mohl natočit další 20-minutový video o tom, jak fotit ve sněhu, ale připomenu opět jenom jednu radu, bude to na 5 sekund, přidejte od půl do 1,2 EVčka, budete to mít dobrý. To je vše. Tak já jdu dál.
takový třeba tamhle to je lavička, jo. Ta lavička ukazuje tamhle tím směrem jako do těch borovic, které tady jsou. No samozřejmě muselo to tady vypadat asi jinak, protože většina tady těch stesek vznikla třeba, já nevím, na začátku minulého století a tak nějak jako zasudet a podobně. A tamhle za náma je vidět věž toho Helfenburku, takže asi tady to byla taková nádhera, na kterou jste se mohli koukat. No tenkrát to nejspíš bylo vykácený, teďka prostě absolutně bez šance, ale že byste si vzali sebou pár svazků sem Texu. No tak jdeme dál a teď už nás asi bude čekat ten Helfenburg, protože je odtud doslova, že bych tam dohodil. Došla mi ještě jedna věc, že možná ve svý nabubřelosti jsem si neuvědomil, že se tady na ten kanál možná koukají lidi, kteří začínají fotit. Takže jestli chcete, vrátím se teda ještě k jedné věci a to je to, jak fotit v tom sněhu. Jestli chcete, tak pan Peterka udělal tady o tom takový krásný video, někde si ho najdete na YouTube, o tom, jak fotit právě takhle ve sněhu. Je to, já nevím, 15-minutový video, já se to pokusím shrnout prostě takhle nějak znova. Udělal jsem už jedno podobné video, to bylo z nějakých rybníků od Mimuně, kde jsem to taky říkal díl, ale k věci teda. V tuhletu chvíli si vás foťák myslí, když se na to podíváme, tady na tu fotku, tak ta je vyfocená plus jedna a jedna třetina EVčka. Když používáte do manuálu, tak si to prostě musíte dát o něco světlejší. Je to z toho důvodu, že ten senzor vidí světlo a ten sníh odráží prostě veškerý světlo do toho foťáku. Tak on v tuhle chvíli, kdybych to dal na tu nulu a stmavil to, já to takhle zkusím, jestli to bude vidět, tak tady to je čistá expozice a vidíte, že je to prostě brutálně šedivý. Zároveň, i když tohle je bezrcadlovka, ten obraz vám zpracovává už jako dopředu, tak jak ho máte vidět, tak to stejně nedokáže. Takže ideální je, když vy si uděláte fotku toho, co chcete na tom sněhu a pak se podíváte, když si vyfotíte, podíváte se nazpátek na histogram a kde to vidíme, tady. A vidíte, že je to světlý, ale mě by to v tuhle chvíli, že ty barvy prostě jsou tady v tom horním části spektra, což je v pořádku, protože my fotíme bílou. Ale kdyby mi to blikalo, tak je to prostě špatně, tak je to už přepálný. Tady z toho, když to stáhnu, tak ještě furt něco získám. Takže ten foťák vám ukazuje prostě v zimě totální blbosti a vy s tím musíte prostě vyčůrat tak, že mu řeknete ne, pleteš se, budeš to fotit světlejš. A na každém foťáku je to jinak. V každém, já nevím, kdybych zalez do lesa, tak se mi to zase sníží. Třeba o půl právě toho EVčka dolů. Takže furt se to hejbe, vy si to musíte furt hlídat. Je to takový trošku náročnější, ale když prostě si budete platit nebo počítat s takovou tou základní poučkou, přidej tam aspoň půl EVčka, tak nikdy neuděláte špatně a jsou situace, kdy přidáte třeba klidně i dvě. Takže asi takhle v kostce. A kdo chce vidět to další video, tak tady nahoře v tom íčku vám ho dám. No a díky tomu, že jsem se tady takhle krásně zakecal, tak jsem se pak otočil a všiml jsem si, že se hnedka za mnou pase srnka. A tady k ty srnce jsem se dostal zhruba asi na 20 metrů, byl to úplný zázrak. Vždycky, když se otočila, tak jsem popošel, jakmile se otočila na mě, tak jsem zase zcepenil. Měl jsem výhodu, že vlastně vítr foukal proti mě. No a když jsem u ní byl fakt jako na těch 20 metrů, tak okolo mi prošla lodinka s nějakým kočárkem, co tam ječeli, ta se sebrala a utekla, takže málem jsem byl v tu chvíli i vrah, ale rozhodně pár fotek se povedlo.
so close, I can exhale. Ale tak za náma je ten Helfenburg, bylo to tam super, vypadá to fakt vevnitř strašně krásně a pokecal jsem tam ještě s Kastelánem a jeho paní, takže dostal jsem se dokonce nahoru i na tu věž. Super místo a oni si tam trošku stěžovali, že se to prostě strašně profláklo, že tam teďka chodí moc lidí. A ještě, že jako někde zjistili, že se tam prej pečou buřty, takže oni si tam tahají dříví, aby měli zimě čím topit. A frajeři prostě jim tam šáhají do dřevníku a dělají si tam buřty, takže až tam půjdete, tak si tady něco, nějakou větvičku utrněte. A rozhodně jim to tam neberte, ale tak na ty věže ještě. Moc záběrů nebo moc toho tam vidět nebylo. Vidíte vlastně vršky tady těch lesů. No zkusil jsem tam udělat jednu, dvě fotky, když tak to už jste možná viděli před chvílí, jestli ne, tak vám to ukážu teď. A já teďka jdu vlastně udělat ještě tady okolo toho údolí takhle kolečko a vrátím se nazpátek. Stojím na jednom místě, kde úplně je proti mě takováhle krásná, nádherná skála. A tady o to vám můžu říct, že se tady ve okolí, ať nepřeháním, tak 500 metrů nachází úplně tajný čundrácký srub, který tady kdysi jedna moje kámoška objevila. Já jsem ho objevil teďka taky. A nedá se to vidět absolutně z cesty, ale zajímalo by mě, jestli o něm někdo víte, tak mi to napište dole do komentářů, jestli to je ono. Jestli jste ho někdy viděli, nebo třeba jestli ho tam teď máte i fotku, tak ukažte tu fotku. A mě by totiž zajímalo, jestli to vlastně vůbec ještě někdo našel. Je to, najít to je halus, anebo musíte teda už vědět opravdu, kde hledat. No, tak já jdu dál a teďka vlastně vylezu už tady nad ty skály, zase na jejich úroveň a budu koukat dolů do toho údolí. Doufejme, že uvidím i na ten Helfenburg trošku z druhé strany. Rád bych si udělal fotku, jak vypadá v celku. No a já jsem pro svoji zpáteční cestu zvolil takovou trošku nestandardní cestu, kterou moc lidí nechodí. No a musím vám říct, že to teda nic moc nebylo. Taková prolízačka mezi kládama nahoru dolů a vlastně ani by nebylo co fotit. Jedinou fotku to vám vlastně ukážu teďka a pak už jsme se dostali na vyhlídku na ten hrad. Přátelé, Helfenburg máme úspěšně za sebou. Tu vyhlídku, s který jsem fotil vlastně ten poslední fotku, kterou se ještě neviděli, tu uvidíte až nakonec. Tak tu tam stojíte na totálním okraji a vlastně kdybyste tam nestáli, tak nemáte šanci přes stromy vůbec někam zahlínout. Já jsem strašně rád, že jsem přišel tady na to místo v zimě, protože v létě bych potud nepřinesl asi vůbec nic. Na podzim asi jo, protože jsou tady buky, duby okolo mě, když se podíváte, že jo, tak je vidíte. Takže asi je to tady hodně barevný a zajímavý, ale léto špatný. No, takže udělali jsme pár fotek, ukázal jsem vám, jak vypadá ten hrad. Jako jedničku dneska musím označit 35 mm, což je Fuji 23 F2, na tu bylo nejvíc fotek, jako druhej 1855 a srnku tu vám přinesla 7200, takže tady to jsou hrdinové dnešního dne. A my se uvidíme zase u nějakého dalšího videa, sledujte mě, dejte mi ten palec nahoru a zase někdy příště. Ahoj!